se zdá, že v poslední době krystalizují dvě silné tendence. Na jedné straně se posiluje taková ta pozitivní politika a vidíme to na tom španělském modelu, který se přenáší do Evropy. Španělský model, o kterém jsem před 10 lety hovořil jako o potenciálním příkladu, ale nikdo ho vlastně v Evropě neznal, tak dnes se stal základem platformy, evropské platformy pro inkluzi Romů a také základem těch 10 společných základních principů, které svého času předložil ministr Kocáb a které v podstatě Evropská unie přijala. Oni prošli sice takovým trošičku zvláštním způsobem, ale i radou, nebyly tam vysloveně diskutovány, ale rada na ně upozornila a samozřejmě se s nimi zcela ztotožňuje Evropská komise. Na druhé straně vidíme v některých státech, zejména na lokální úrovni, ale bohužel občas i na úrovni celostátní, návrat k takové té represivní politice, která vlastně navazuje na to, co tu bylo od středověku, takové to vidíme Romy jako problém, vidíme je jako někoho, kdo ohrožuje naši bezpečnost, přesuňme je někam jinam, vyžeňme je. A vidíme třeba v některých místech to, co bych si dovolil nazvat deurbanizací lidí už usazených ve městech, kteří jsou vytlačováni za města. A vidíme samozřejmě ty reakce některých vyspělejších, bohatších zemí na příchod Romů z těch chudších zemí Evropské unie, kdy v podstatě je vracejí a někdy, jak vidíme, i hromadně. Jde také o to, jakým způsobem se zachází s těmito lidmi ve vazbě na sociální dávky. Často je vyplácení sociálních dávek podmiňováno nějakými podmínkami, ale přitom to začleňování dál nepokračuje, hlavně teda v zaměstnávání Romů. Já jsem tady na konferenci říkal, že za aktivaci nepovažujeme to, co za ní bývá často vydáváno, nebo nepovažujeme to za inkluzivní přístup, ty různé takzvané aktivační politiky, které spočívají v tom, že se vytvoří nějaké dodatečné překážky pro to, aby chudí lidé, Romové, získali to, co už mají, to znamená ty sociální dávky. Já si nepředstavuji jako aktivační politiku, jako inkluzivní politiku to, že někdo dostane za úkol odvést jistý počet hodin prací veřejných a přitom mu dokonce není ani dáno šance je to opravdu udělat, protože obce nemají povinnost mu to uložit a pak následkem toho ztratí dávky. To není žádná aktivace, ale ani to, že třeba je mu dána taková práce na dávkem jako navíc k podpoře v nezaměstnanosti získá nějaký drobný peníze za nějaký úklid ulic, to přece není žádná dlouhodobá aktivace, to není zaměstnání v pravém slova smyslu, ze kterého je možné někam postoupit, ze které je možné ztratit, když podávám špatný výkon. To prostě není skutečné zaměstnání, to je jakýsi příspěvek nad nezaměstnanost. A my musíme vytvářet reálná zaměstnání na reálném trhu práce. Měli bychom usilovat o to, aby romské děti chodili do hlavního proudu vzdělávání a jde to. A vidíme to, že romské děti se ocitají v anglosaských zemích, kde tyhle ty předsudky vůči nim nejsou tak rozšířené, že vesměs chodí do normálních škol, ne do nějakých speciálních škol pro děti s intelektuálním postižením a také ty jejich výsledky jsou často mnohem lepší. My víme o případech, kdy děti, které chodili tady do zvláštní školy, tak v Austrálii, v Kanadě jsou z nich středoškoláci, kteří chodí do normální střední školy a mají perspektivu, že budou z nich třeba vysokoškoláci a také přicházejí vysokoškoláci z Kanady, kteří vystudovali vysokou školu v Kanadě a tady by je pravděpodobně čekalo vzdělávání ve zvláštní škole, nebo ne-li ve zvláštní škole, tak třeba nějaký velmi průměrný výsledek někde s ukončenou základní školní docházkou. A my si myslíme, že to je velký problém. Evropou se valí vlna takzvaného anticiganismu. Je vůbec možné v té atmosféře, kterou tento anticiganismus vyvolává, vrátit se od toho represivního přístupu k začleňování? Já doufám, že ta vlna nepřevládne, že jsou to vlastně dvě vlny, které teď se srážejí. Že na jedné straně je silnější a známější ten pozitivní přístup a v podstatě dá se říci, že dobil Brusel, což je důležité, protože tam se rozhoduje o tom, jak budou naformátovány podmínky pro využití strukturálních fondů a tak dále. Ale na druhé straně skutečně v některých zemích, a to zejména v některých starých členských zemích, které se staly cílovými zeměmi
takové té vnitroevropské migrace, tak také vidíme nárůst něčeho, co tam předtím nebylo. To znamená, před nějakými 5-10 lety určitě italská ani francouzská politika neměla tuto podobu, jakou má dnes. Má OSN, respektive Vysoký komisariát pro lidská práva, nějaké možnosti, jak ovlivňovat politiku Evropské unie, respektive členských zemí Evropské unie v tomto směru? Tak má a je jich několik. Samozřejmě sama vysoká komisařka vydává různá prohlášení, která tedy jsou opravdu výrazně komentována. My jsme to viděli, když zahrnula Českou republiku mezi ty země, kde se situace Romů zhoršuje po socioekonomické stránce, tak hned se k tomu vyrojila velká polemika v českém tisku. Rozhodně to nebylo přehlédnuto. Totéž lze říci o těch odborných útvarech, které máme, to jsou ty výbory, které sledují dodržování jednotlivých smluv o lidských právech. Ty smlouvy jsou závazné, členské země je podepsali a ratifikovali a vytvořili na jejich základě odborné nezávislé výbory, které vydávají doporučení. A ta doporučení byla často velmi podrobná a často samozřejmě ty jejich komentáře byly velmi kritické k řadě zemí Evropské unie, ať již jde o země takzvaně nové nebo staré členské země. Hovoříte často asi v rámci své práce s evropskými politiky. Jaká je vůle, kterou je vidět jejich dobrá vůle v řešení této věci? Tak je to velice rozmanité, vůbec se nedají všichni politici v tomto směru strčit do jednoho pytle, dokonce nutno říci, ani všichni politici té či oné politické strany či politické orientace se nedají takto zaškatulkovat. Vidíme i v rámci jednotlivých politických proudů ty, kteří se snaží svést na populistické vlně, a nebudu je teď jmenovat, stejně tak jako ty, kteří se snaží k tomu přistupovat s vědomím toho nespochybnitelného faktu, že inkluze se vyplácí, a zatlačovat lidi hlouběji do sociálního vyloučení je prostě chyba po všech stránkách. Poslední otázka ještě na tu vazbu mezi předvolebním populismem a tím anticiganismem. Je to nějak vzájemně podmíněné? Je to nebezpečí, že díky tomu předvolebnímu populismu naroste ten anticiganismus, respektive odpor vůči Romů? Určitě je to velice problematické, protože když si lidé přečtou na billboardech, že nějaký politik říká, že bude zastávat jejich zájmy v podstatě proti Romům a projde to, tak se to stane součástí přijatelného diskurzu a to by se skutečně nemělo stát součástí politické kultury v demokratické zemi. V demokratické zemi by žádný politik neměl uspět s tím, že se bude vydávat za ochránce jedné etnické skupiny proti druhé. To je přece rozeštvávání, které jsme viděli v té krajní podobě na Balkáně, ale které v každé společnosti, i v takové lépe usazené společnosti, nemůže přinést nic dobrého, přichází s tím jenom nárůst vzájemné nesnášenlivosti mezi různými etnickými skupinami v té zemi.